Většina youtuberů se bojí vyslovit jejich jména. Drží se v bezpečí digitálních lesů. Vyprávějí vám pohádky o strašidlech, co zmizí, když rozsvítíte lampičku. Hrají si na schovávanou, protože je to snadné a protože se to líbí algoritmu. Tady se ale nebudeme bavit o panence Anabel. Jejíž skutečná pravda by vás nejspíš jen uspala. Nebudeme mluvit o entitách, které někdo vymyslel, aby prodal lístky do kina. Tohle není cirkus. Skutečná temnota nepotřebuje plastovou tvář ani levné lékačky. Skutečná temnota vás sleduje právě teď, z rohu vaší vlastní ložnice a čeká, až si přiznáte, že to ticho v hlavě není prázdno, ale paranoia. Zatímco ostatní kopírují vymyšlené příběhy, my tady spolu otevíráme pravdu o skutečných entitách, které tu byly dřív než první lež. Dneska spolu nepůjdeme do lesa. Půjdeme ještě hlouběji k němu. K Vasagovi. Vasago. Třetí duch Geoty je známý jako inventář zatracených. Mocný princ, co velí 26 legím. Pro ty z vás, co to třeba nevědí, Geotie je úřední inventář 72 stínů uvězněných v čase, který slouží jako chladný manuál k rozkladu lidské příčetnosti. Okultisté se před ním staletí klepali v kruhu a potili krev, aby ho vůbec mohli oslovit. Ale když ho vidíte tak často jako já, ten lesk zmizí. Zbyde jen podstata. V legendách ho popisují jako starce jedoucího na krokodýlovi, symbol moudrosti a starého věku. Nebo spíš zoufalá snaha vypadat exoticky. Pro mě je to jen obraz někoho, kdo uvízl v čase. Říkají o něm, že má dobrou povahu. Jenže v tomhle světě to znamená jediné. Že vás nesežere hned. Bude tam jen čekat. Sedět v modrém oparu. Je to v podstatě jen nejdražší detektiv vesmíru, který si místo peněz bere vaši příčetnost. Pomůže vám najít ztracené věci, ale neřekne vám, že některé věci měly zůstat ztracený navždy. Podle pověr Vasago vidí to, co bylo i to, co bude. Lidi ho uctívali jako proroka. Mysleli si, že vědět budoucnost znamená být jako Bůh. Jenže Vasago vám ji neukazuje, protože by vás chtěl spasit. Ukazuje ji, protože ho baví sledovat, jak se z vás stanou trosky, co se bojí ráno vstát z postele. Sleduje, jak se pokoušíte utéct osudu, který vám on, tenhle starý přízrak na ještěrovi, laskavě pošeptal do ucha. Jeho moc není v síle, ale v tom, že vás donutí pochybovat o každé vteřině, kterou ještě máte prožít. Je to parazit, co se tváří jako aristokrat a krmí se vaší nejistotou. Mluvím o něm takhle, protože je to jediný způsob, jak si udržet odstup. Protože realita je taková, že z toho, co Vasago dělá doopravdy, byste chtěli raději ohluchnout. Víte, proč o něm vůbec mluvím? Proč riskuju, že ho tímhle videem pozvu i k vám domů? Protože on už tam stejně je. Vasago vás nezabije drápy. On vás nechá žít v naprosté izolaci. Představte si, že sedíte u večeře s někým, koho milujete. A Vasago vám najednou do hlavy promítne jeho nejtemnější hříchy.
to, co udělal před 20 lety v temné uličce. To, co si o vás doopravdy myslí, když se na něj nedíváte. Pravda je kyselina. Jakmile ji jednou uslyšíte, už ji nikdy nevymažete. On vás nechá, abyste se zničili sami tou pravdou, kterou vám naservíroval. Bože, proč o něm vlastně mluvím? Protože už to nejde zastavit. Jakmile jste slyšeli jeho jméno, ta paranoja se už nastěhovala k vám. Teď už budete v každém vrzání podlahy slyšet jeho krok, jeho krokodýla. V každém stínu uvidíte ten modrý opar. Vasago nepotřebuje vaši duši. Jemu stačí, že o něm víte. Jakmile se jeho jméno otiskne do vašeho vědomí, začne proces, který nejde vzít zpátky. Napříč historií najdete stopy lidí, kteří si mysleli, že ho ovládnou, ale skončili jako prázdné schránky. V arabských tradicích se o něm šeptalo jako o bytosti, která obývá místa mezi slovy. Staří mágové v Perzii věřili, že Vasago neukazuje budoucnost, ale že ji tvoří tím, že vám ji prozradí. Jakmile vám řekl, co se stane, váš osud stuhnul jako beton. Ztratili jste svobodu, stali jste se vězni jeho vize. Právě odsud pramení ta nejhorší paranoja. Pocit, že každý váš krok už někdo viděl a dopředu schválil. Existují záznamy z 18. století o okultistovi, který se pokusil Vasaga využít k nalezení pokladu své rodiny. Našel ho, ale s pokladem našel i dopisy svých předků, kterému Vasago laskavě nasvítil. Zjistil, že jeho krev je postavena na vraždách a zradě. Do týdne se ten muž zamknul v pokoji a začal si strhávat kůži z obličeje. Tvrdil, že pod ní vidí oči svého rodu, který se na ní skrze Vasaga dívají. A není to jen historie. I dnes, v době, kdy si myslíme, že jsme racionální, jsou lidé, co se dotkli jeho sféry. Mluvil jsem s člověkem, který se začal o Vasaga zajímat jen ze zvědavosti. Skončil na lécích proti paranoje. Proč? Protože začal vidět souvislosti tam, kde nejsou. Viděl Vasagův modrý stín v odrazu monitoru, v očích cizích lidí v tramvaji. Říkal mi, on mi nic neudělal, on mě neuhodil, on mě jel donutit vědět všechno o všech. A já už se na nikoho nemůžu podívat a vidět člověka. Vidím jen jejich špínu. Všimněte si toho vzorce. Vasago neútočí fyzicky. On útočí na vaši schopnost věřit. V Evropě ho spojovali s kletbou jasnozřivosti. Lidé, kteří s ním přišli do kontaktu, často končili s diagnózou schizofrenie. Ale byla to nemoc? Nebo jen viděli to, co Vasago vidí celou věčnost? Ten dopad na kultury je děsivý v tom, jak je nenápadný. On nerozvrací armády, on rozvrací rodiny, rozvrací vztahy mezi přáteli. Stačí jeden záblesk pravdy, kterou vám podstrčí a váš svět se zhroutí. Je to jako virus, který napadá software vaší mysli. Lidé se ho bojí, protože on je zosobněním konce tajemství. A bez tajemství lidstvo nemůže existovat. My lži potřebujeme k přežití. Vasago je démon, který nám tyhle lži bere
a nechává nás stát nahé v mrazu reality. Teď už rozumíte, proč o něm ti ostatní youtubeři nemluví? Proč raději pitvají plastové panenky? Protože z Annabelle se můžete vyspat, ale z Vasaga ne. On teď sedí ve vašem pokoji. Nehledejte ho očima, tam ho nenajdete. Najdete ho v té otázce, která vám právě teď vrtá v hlavě. Co když je to všechno pravda? Co když mě teď opravdu někdo sleduje? To není vaše myšlenka, to je on. Začíná s vámi pracovat. Moje zbloudilé dušičky, přeji vám pěkné ráno, pěkný den i pěkný večer. Záleží, kdy se na tohle video koukáte. Pokud se tedy ještě o klidu dá mluvit. Jestli chcete tyhle rozbory podpořit a zůstat se mnou i u dalších entit, víte, kde najdete like a odběr. Pomáhá mi to vidět, že v téhle tmě nejsem sám. A tohle je opravdu vše. Mějte se.